byly kdysi nové, kdy i praotec Noé se bál. Už se sem nic nevejde, takhle to přece nejde dál. Jestli tahle potopa nepřestane, ani medák naživu nezůstane, jak vyhlížel holuby plnovou smu z paluby vlám. Táhne mu myslí, že se mu skřížily sisly, že jsou to prach špatný časy, že se mu asi smíchají rasy. Minulý čtvrtek navštívil žirafu krtek a toho velkýho hada má velice slepice ráda. Rozčileně chodí po palubě lodi, nepřestává světu lát. Až hracek chechtavý klofne ho do hlavy, pustě se mu začne smát. Hej starý pane, každá potopa přestane, ono to tak nezůstane a pak se teprv budeme smát. Dnes už není Noé, však nebezpečný dnové jdou dál. Z Číny přiletěl virus, kterýho se celý svět má. Zavřeli jsme hranice i obchoďáky, na oblohu pustili jsme zase ptáky, roušky sobě ušili a svět se zastavil a stál. Táhne nám myslí, aby jsme v tom takhle skysli, jak dlouho to trvat může, než člověk mrňavej vir přemůže. Dokonce sloky, dlouhé měsíce či roky, není to poslední štace té naší civilizace. My se ještě přeci takovýchhle věcí nemusíme tolik bát. I když nás vir souží, dokud nám hlas slouží, můžeme si zaspívat. Hej smutný pane, i tahle potopa přestane, ono to tak nezůstane a pak se zase budeme smát.